být uličník. Antoine Kempán je tam. Je. A i s tím charizmatem, všechno je tam. Jménem francouzského lidu, že způsobila všeobecnou bídu. Žaluji Antoinetu vdovu, že vlast zradila v činech, ba i v slovo. Já žaluji ze zločinného spolčení proti lidu a republice, ať žaloba zazní v plném zní. Ať řekne vám všechno, pak i více, já žaluji vám, já žaluji vám. Že tato nebezpečná žena způsobila, že padla měna, byla zhýrala a k tomu cizinka, dík lidu její čas už docinkal. Zradila zemi nepříteli, kdom si na lid život celý, že kvůli ní je země chudá. Žaluji, že tato žena je zrůda. Žaluji Marie Antoinette vdovu, tu klisnu zkaženou z rakouského chlavu. Žaluji jménem mužů, žen a dětí, ať hlas uvízní a žaluje tím. Tuto nestoudnici už nezbývá co říci, konečně padla kosa na kámen a republiku si rozvracet nedáme. Republiku nedáme, republiku nedáme, republiku nedáme, nedáme. A žaluji, my žalujeme nás. A ulpěla na tváři Francie, jak jedovatá slina, ať tedy víc už nežije, ta žena je vinná. Prezident Hradské asociace paní Hromada a závěrečná fotografie.